při sledování těch historických záběrů, prostě když byl nějaký pád a vlastně žádná helma, jenom kulich, svetr, tak většinou se ty lidi oklepali, ty závodníci, a pokračovali dál, tak byli tehdy jako tvrdší lidi, nebo byl skok na lyžích tvrdší sport? Byl tvrdší. A jsme neměli takovou ochranu nebo zdravotní zajištění, že jo. Byli jsme na letech na lyžích v Oberstdorfu. Milným běhonožníkem, úpad, zlomil si klíční kost. Tak já dobře, že k němu, tak co, měl dobrý, tady mu tak lítala kost ven, proučil. No a šel skákat. Měl ulomenou klíční kost. No, to byly takové časy, no. Tak rostli jsme z toho, že jo. Já jsem pod krkonoší dítě vidět, co tam bylo. Brambory na loupačku a kyselo, no. No. A když byl řízek jednou za měsíc, tak to byla sláva doma. A taky jsme to přežili a byli jsme zdraví. Byla smetana, bylo mlíko, byl tvaroh, bylo máslo, byl chleba, jo, a co? Kousek hovězího, to se udělala polivka, z toho se ještě nějaká hovězí, no. Proteiny byly. Žili jsme zdraví. Máte spočítaný, kolikrát vy jako závodník jste spadnul? To se snad nedá spočítat. A byl tam nějaký nepříjemný pád? No, byl jsem, no. Měl jsem, jako mám vylomený koleno. Měl jsem takhle, koleno bylo vedle mě. Menisky, všechno. Jsem měl vnitřní křížový svazy utrhaný, takže to mě doktor Mach, tenkrát ještě na Bolovce, šéf, mě to dával dohromady. Měl jsem půl roku sádru. Nesměl jsem to sundat vůbec. No, pak jako se mi to jako, no, dostal jsem to zpátky, zase ještě jsem začal bez problému. Jak byste se vlastně dostal k tomu lyžování? Já jsem někde četl, že váš dědeček byl hajný u hraběte Haracha, takže měl vůbec první lyže. No, já jsem se narodil na Hájence, hraběte Haracha. A když jsem se narodil v roce 28, tak táta nes porodní bábu poprdel ve sněhu. Až Hájenka byla daleko od vesnice, že jo, abych se vůbec narodil, tak jsem se teda narodil. No a první lyže dostal do hraběte Haracha, můj děda to byl hajnej, že jo. No, pak jako on brzo umřel, protože skládal seno a nevypřáh koně, oni mu cukli a on spadl s věchtem za jedno a zlomil si vás. No, a jinak jako kam ty první lyže jsem viděl, no. Dokonce jsem na tom i stál jako malý, jako kuk, jo. A vybavujete si vaše lyžařské začátky, jak se vůbec vy začínal na lyžích? Jo, vybavuju. Při jaký příležitosti to bylo? Tak já jsem začal vlastně ve Branejch, na ty Hájence, říkají tomu Žirouna, protože tam chodili taky, tam se pořádali ty lesty, říkali ty karty, že jo. Co bylo, věstili, jo. No. A tak já si jako tam velmi dobře pamatuju, že jsem poprvé tam ty lyže viděl, tak jsem na to stoupnul, no ale jako neuměl, ale začal jsem až pak, když jsme se, já jsem se, mě bylo 20, jsem se narodil 30, no, přestěhoval jsem se do Studence, a tam táta si odevřel živnost, byl živnostník, jo, kadeřní, holičství a kadeřnictví. No a tam jsem já vlastně začal lyžovat. No. Až ve 20 letech, jo? Ne, ale já jsem si právě mě bylo kolik, 6, 7, no. 6, 5? 5 roků mě bylo. 28 jsem se narodil a 4 roku, 4 a po 5 roku jsem začal. Měl jste svoje lyže? No neměl, pak mě tatínek koupil. No a pak jsem tam měl toho výrobce lyží Slávka Štefana, to byl trenér skokanu taky, ten mě začal trénovat. No a od něj jsem dostal první skokačky a tak jsem vlastně tam jsem začínal. To byly studenci. Ty Štefanky slavný. Jo. Dá se říct, jaký máte nejoblíbenější zážitek z vaší kariéry závodnický? Z mojí závodnický, nebo jako trenérský, závodnický. Závodnický.
No já si myslím, že olympiáda v roce 48 ve Svatý Mořici. To byl pro mě úžasné, úžasného něco. To víte, dědek, kluk z hor, tamhle, sláma mě koukala z boteště, že jo. No a já jsem se dostal až teď ve vlaku, že jo. Teď jsme měli nový saka, že jo, já jim kravatu, no to já to v životě neměl, jo. Teď jsem seděl, vedle mě Jarda Drobnej, jo, seděl a tyhle hokejisti ještě tři, jo, Kolonka, nevím, a já tam byl jsem tam jak blbeček, jo. No, teď jsme přijeli do Bazily a teď koukám z okna, teď jsem viděl, že banány, pomeranče, fíky, datle, mandarinky. Tak mě kluci koupili, že oni měli prachy, tenkrát hokejisti byli, že jo. No, tak to, na to je to byl největší zážitek. A věděl jste hned, když jste skončil svoji závodnickou kariéru, že budete trenérem? Jo, věděl. Já už jsem jako do toho trochu mluvil, než jsem jako končil. A já teda musím taky poděkovat mému tatínkovi, který byl ohromný psycholog a byl, to by byl psycholog pro sportovce úžasný. Ten mě uměl teda takhle. Tak jak to vypadalo v neděli, kolikátej jsi byl? Tatínku třetí. Kdo vyhrál? Felix. No jo, to víš. Kdyby stajili ráno, třikrát vyběh na strážník, udělal pár poskoků a vyběh zpátky, jo, tak bys byl dobrý, ale když nic neděláš, tak nemůžeš mít z toho výsledky. No a když jsem skončil kariéru, tak jsem byl trenér tady na OVČSTV. Dělal jsem tady lyžaře pražský. A začal tak... jsem jako trénovat kluky pomalu, no ty moji kamarádi, že jo, Drahoše, Baví, Juáne, Frantu, Felixovi a tyhle kluky, no a tak jsem se jako dostal jako dál. No. Mně se líbilo jeden citát, kde vás zmiňuje Ota Pavel ve své legendární pohádce o Horaškovi, kdy píše, byl to nádherný let v nekonečném tichu, který trval kratičký lidský věk. Malíř a redaktor Ota Mašek skoro omdlel, reportér Jarda Skála přestal fotografovat, trenér Remza si omýval obličej sněhem a pisklavý skokan Noru Virkola přestal pískat. Fakt se byl tak při tom závodě nervózní, že jsi si omýval na tom malém mozku jsem byl úplně hotový. Úplně. Protože teď si představte, že prostě my jsme před závodem večer šli do sauny, a plavali jsme v bazénu večer, jo, ty všichni huby odevřený, noráci a všichni, a nám to nevadilo. My jsme druhý den přišli k můstku, jo, teď samozřejmě můstek posolený, a my namazáno na zmrzlý, jo, tak teď chtěli se přemazat, museli to sundat, jo, to jsme se všechno začali bránit, pač oni si to, technický delegát byl, Rakušák a Rakušáci prime s tím byli jo, favoriti a teď my co? No, tak to museli sundat, jo, my jsme trochu ještě přemazali, no a teď byly dvě stopy. Stará, pěkná a ta taková rozmydlená. A teď kam Rašku poslat? Protože já jsem věděl, že on je stabilní všechno, ale druhý skok. Když on po prvním ved a co teď? Jo. Mě ta trochu malinko nervičura, jo, to teda musím říct. No a teď jsem nevěděl. Tak jsem stál pod můstkem, tak jsem se musel omejt sněhem, tak se vůbec pamatoval. A říkám, Franto, víš co, já mu říkám, Franto, že jo, jeď levou tou novou, ať to, ty máš dobrý lyže, ty vydržíš nohy, drž nohy u sebe a uvidíš. Šup. Hotovo. No, tak pak jsem si omýval znovu. Bylo to hezký. Byl jsi takhle, nebo prožíval jsi takhle ty závody pravidelně? Nebo tenhle ten byl speciální, ten olympijský? Nebo jste byl vždycky nervózní? No to byl trochu speciální, ale vždycky jsem jako trochu nervózní byl. Ale věděl jsem, že mám pět kluků za sebou a jeden to musí někde prostě a ty druhý.
co říkal Henu, jsme byli tuhle. Říkal, no my jsme přijeli a říkali, kolik vás tady je Čechů? 5. 24, 5. No může být 6. nejlepší. Já jsem šel přes objemy, no. Tenkrát bohužel přes objemy. Na druhou? My jsme naskákali 1200 více skoků za trénink. Ze svahu do svahu, do svahu, střídno nož, no to je jedno, z vyššího na nižší, z nižšího na vyšší, prostě strašné výzkum. Ale já snímám, aby si neřekli, že jsem nějaký týle. A ty čuměli, a ještě jsem jim měli taky dál. I ve svých letech jste jim teda šel příkladem a všechno, co dělali, tak se ukázalo, že to prostě hodně jsem s nimi dělal taky. Taky tady jsou posledíce, takzvaný. Tak co? Na druhou stranu všichni ty vaši svěřenci říkají i přes to, že jste byl takovýhle rást, takže vás mají strašně rádi a že s váma byla velká sranda. No tak. Čím vám říkám, já jsem jim všechno povolil. Ty neměli u mě nějaký. Prostě museli makat. Makat museli jako psi. Šli večír, promiňte, napili se trochu, přišli domů v noci, že jo? Dobrý, jen se pěkně vyspěte. Ráno šel domů, budíček a ven. A tisíc více skoků a jen do svahu, ze svahu a nevím, a sprinty. A byl klid. Příště si to rozmysleli. Jo. A jinak, prostě já jsem na ně byl tvrdý, to je fakt, ale musel jsem. Jak jim pustíte úzdu, je konec. To nejde. Tam musíš být trenér, co řekneš, to platí. A oni ti musí věřit. Ještě mám jednu citaci, která se mi líbila, tentokrát od Jiřího Rašky, který popisoval první setkání s vámi. Mladej, aby bylo jasno, platit budou tři pravidla. Budeš mi čistit boty, čurá se do umyvadla, ano. A když se budeš vracet ze záchodu, tak jen s pořádně umytým zadkem. Prvě, no jistě, to bylo normální. To mě takhle jsem já dostal, když jsem přišel do Manchesteru s Kadavým. Před olympiádou 48. Jsem přišel, zaklepal, volno. Ten stál u stolu, seděl. A jsem zavřel dveře a teď jsem čekal. Říkám, dobrý den. Já chodím, dobrý den. Co chceš tady? Jsem říkal, pane Karevi, já jsem jmenuji Zdeněk Remza a byl jsem k vám přidělený, že budu u vás spát. Já jsem připraven na olympijské hry v letošním roce. Fakt? To je bezvadný. No tak si odlož. Měl jsi dneska prdel? Prosím. Jestli jsi směl prdel? Ne? Tak si ji umej. A každý den si ji budeš mít. Dřív než zuby. Jaký byl Jiří Raška svěřenec? Byl to takový ten svědomitej závodník? Strašně. Co jsem mu řekl? O něj jsem neměl strach. Takový divila, ten už to tohle, že jo. A motive. Hůvač ten byl taky dobrý, jo. No, Rhenel to vůbec to. Nemůžu to říct teďko. Ale výborný byl, fakt. Henel byl, ten mě poslouchal od malička, když mě ho dodali, přišel, řekl mě jeden kluk tam, mám tady bezvadného kluka, mohl by být dobrý, tak jsem si ho vzal, hned jsem viděl, že bude. A byl. A taky byl teda bronzový, koukujte se nakonec. A myslel si si, ta výborný kluk to byl. Opravdu všichni, jako já jsem neměl strašně rád. A jako, nemůžu proti ním říct slovo. Tušil jste hned stejně jako u toho Rudolfa Henla i u Rašky, že má na to, že má takový potenciál, že by mohl vyhrát třeba olympijské hry? Ne. Netušil. Neměl takový talent? Někde jsem četl, že on neměl úplně takový talent jako ostatní, ale všechno to nahradil tou pílí. To byl takový zajímavý kluk, jo. On se do toho zabral a opravdu makal. Valach, no. Typický valach. No. Prostě jeli jsme a jeli a on. Já jsem věděl, když mu dám nějaký plán, že všechno splní. Takový diváč, to už jsem viděl, že si to tam malinko někde obejde. Jo. Ale on teda komplet všechno.
To jsem věděl, to byl poctivec. Šel za tím. Jo. Ale nevím. Na mě udělal strašně dobrý dojem, když jsem si ho vzal. A taky mě pomohl hrozně. Hrozně mě pomohl taky. To svoji pílí pač viděl, že maká, kluci museli taky, protože... Já jsem jel do Prahy na svat, že ho museli trénovat. Oni by chrápali, jenže on vstal a kluci museli taky pač. Nějak by bylo zle, že jo. Takže to odmakali, já jsem přijel všechno v pořádku. On byl poctivý, no on věděl. On věděl, že bez práce nejsou koláči, že jo. Takový typický, ale byl to Makačenko. Byl to Makačenko, to teda. Všechna čest. Když jste se vraceli z toho Grenoblu, vnímali jste vůbec to, že jste společně přepsali historii, že vezete první ne, zlato ne. historicky pro Českou republiku? Tak ještě nesrovnávali úplně v hlavě. Nesrovnávali. Akorát na hranicích nás vítali. Nevím všechno, no ale tak. Bylo to první zlatá, no. Pro Československo, no, tak zaplať Bůh. Že jsem u toho byl. A vnímáte potom, že se nějakým způsobem třeba změnil ten náhled ještě na skokanský sport tady, že zase povýšil, nebo třeba potom, jak se odvíjel ten No tak lidi si zvykli na výborné výsledky a kdyby se něco někde malinko podělal, už bylo zle, že jo? Mm. I když to třeba bylo druhé místo, už to nebylo ono. Mm. Museli jsme vyhrávat, protože jsme byli nejlepší najednou. A my jsme byli nejlepší. Několik roků jsme byli nejlepší. Na takovém turné, když bylo tři naši do desíti, dva do třech, tak ty čuměli jako rány všichni, jo. Jak to je možný? A my sama srandička, že jo, to, ale přitom jsme makali jak blázni. To mi ani nevěděli, že jo, zase. Kolik mi... Oni šli chrápat a my jsme ještě trénovali venku. Třeba při turné, že jo, žádný, tohle. Se musel omakat. Jaký jste měli osobní vztah s Jirkou Raškou, když byl svěřenec a potom, když skončil tu svoji aktivní kariéru, vídali jste se i dál, že? Vídali, no. Tak já jsem byl hodně přítel velikej s jeho ženou, ta je tady od Prahy, že jo. A ženil jsem ho, že jo. A jinak teda, my jsme byli kamarádi ohromní, jako si. S Frantou fakt. Franta byl bezvolný kluk. To byl takovej... No věděl, o co šlo, no. A nebyl žádný frajer, jo. Jestli byl vítěz nebo nebyl. On to tak bral, no, bral to. Ale on taky proto něco udělal, ten kluk. Hodně proto udělal. To by se někteří divili. Kromě něj jste vlastně měl v té generaci ohromně slavný i další fantastický skokany. No mě, no tak třeba Matouš. To byl někdo. Byl pan Matouš, byl čtvrtý na olympiádě v Innsbrucku, že jo. No. V čem bylo kouzlo téhle generace? Bylo to opravdu talentovaná generace, talentovaný ročník, nebo bylo... Neřekl bych, že talentovaný. Byli trénovaní, dobře, protože dřív oni tak nikde moc netrénovali a my jsme s tím začali. S tou pačá jsem věděl, že jedině fyzická příprava nás může připravit na lepší výsledky. To mě bylo jasný, protože ty skákali v létě tamhle na Můzkách nahoře, na sněhu, ve vysokých vejškách, že jo, tam už měli hmotu mít nic, no tak co jsme měli dělat? Jedině ve fyzické přípravě. No, pak přišla ta hmota u nás, že jo, zaplať pánbu, ta nám strašně pomohla, to musím říct. Jako Rožnov a Harachov, ty nás zachránili. Protože jako ta technika se dá jedině dělat v pohybu, na lyžích. Měli jsme, já jsem jo, měl taky můzky na jehličkách, že jo, nemůže to, ale to není ono, jo. To je prdájs. Musí být normální můstek.
Když bychom měli jít ještě trošku víc do detailu, tak měl jste třeba v té době nějaké speciální metody tréninkové, které se vymykaly ostatnímu světu? No kde? Nebylo to teda tím, že jste trénovali jako daleko víc, ale měli jste i nějaký speciální člověk? Můžete říct, jaký? No hodně napadových cvičení, skok přes překážky, jo. A pak a hlavně prostě jsme měli jako, to oni jako neznali těch moře více skoků. No, prostě dopředu, dopředu, dopředu. Dál překážky, dál překážky, dál překážky. Až byly než překážky, určitě a pak dál, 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 jo. No a tím se to všechno jako v tom pohybu měnilo. No a pak jsme měli dost napodobivých cvičení. Skákali jsme přes hrazdu, že jo. Napodobivé cvičení do pochytání, že jo. Tak hodně, hodně jsme pro to udělali. V té době bylo... našich metod, teda našich, které oni neznali. V té době se přecházelo ještě jako z jednoho stylu skoku do druhého, že nejdřív byly ruce nad hlavou a potom za zády. Tak mělo to nějaký vliv na výkonnost? Mělo, v začátku mělo, protože třeba, že jo, jak se jmenoval ten kanadský skokan, takhle, no to je jedno. Asi vzpomenu, tak ten začal v obyčejné křídlo, že jo. Špičky dopředu a tohle se nechal obtékat na sebe, takže ho to neslo. Jo. A když se otevřeli líže, tak ta nosnost toho vzduchu byla větší, že jo, a tím pádem ten člověk odlí dál, že jo. Jo. Tak to všechno jako se vyvíjelo během doby. My jsme teda jako v tomhle moc, jako nevím, byli jsme tak se všemi spokojený, ale sami jsme na nic nakonec nepřišli, to tam musím říct, to ne. Té vaší generaci, kterou se trénoval, se začalo ve světě říkat Remsa Boys. Pamatujete si vůbec, kdy se to třeba slyšel poprvé? Kdo to vymyslel? No to byl nějaký pan Pfeiffer, který nám pak nakonec udělal oznak a ten oznak mám do dneška, že jo. Byla Remsa Boys parta. Byla celá taková parta kluků těch starších, že jo, Matouš, Motejlek, Hubač, Raška, Metelka, všechny prostě ty starý, Riga a tyhle. Opravdu jste někam přijeli do zahraničí a tam o vás tak jako mluvili, to musí být jako nějakým způsobem zadosti učinění, nebo cítil jste hrdost, že to je skupina pojmenovaná po vás? Ne, oni to tak ani nevěděli. My jsme se s tím nikdy nechlubili. To byla Remsa Boys pro Česko, pro nás, jo, a jinak jako v zahraničí jsme byli jako Češi. Aha, já myslel, že v zahraničí to právě vzniklo. Ne, takže ne, to vzniklo doma. Doma. To bylo právě tím, jak jsme jako začali všichni dobře skákat, tak se z toho nakonec udělala parta Remsa Boys. Já jsem o vás četl ještě včera večer nějaký článek, kdy před 10 lety při rozhovoru v rámci vašich 80. narozenin jste ještě aktivně trénoval. Jo. Myslím, že dorost. Do 82. roku. A říkal jste, že pomalu asi jako končíte, na druhou stranu, že si neumíte moc představit život bez toho, aniž byste u toho skoku byl úplně napřímo. Tak jaká to byla změna? Velká. To je bomba. Já jsem ještě málo trénoval potom, jo. Ale 82. jsem končil. No a já jsem měl pak těžce nemocnou ženu, takže jsem měl taky doma problémy. Jo, ale jako těžce jsem to nes z začátku, těžce. Tady jsem chodil po lese trénovat, trochu jsem pobíhal tady ještě, pokud jsem mohl, že jo. No to já jsem každý den se hejbal. To, tady mě znali šátek na krk a jedem a už jsem mydlil. No, hodinu tamhle v klidském lese,
Rozumíte, jsem proběh všechno, zpátky, pís prchu a zdravý jako rybička. Sledujete i teď, když už nejste u těch skoků úplně napřímo, tak samozřejmě máte pořád nějaký vazby, který vás informují asi pravidelně, ale sledujete každý víkend závody třeba světového poháru a naše kluky? Sleduju. Velmi, velmi dobře sleduju. No, je to zajímavý. Myslím si, že by to mohlo jít teď k lepšímu trochu. Nevím, možná teď se ten trenér trochu zamyslel, takže jim trochu dá zabrat. Protože opravdu jako být línej a mít nějaké výsledky, to nejde. To nejde. Prostě musí makat a jak nebude makat, tak je kde? Fuj, já to nechci říct, ale je to v rytí. Abych to řekl slušně. Jste třeba i při tom sledování v televizi těch skoků stejně tak nervózní jako pod tím můzkem, nebo to bylo horší? Ne, teď nejsem, já to jenom sleduju teď. Já to sleduju po technické stránce, koukám, byl brzo, byl pozdě, nebo to všechno, ale ještě to sleduju, to ještě bych jim mohl poradit trochu, mohlím poradit někde. Až tam jsou takové chyby veliký někde, že tomu člověk nemůže věřit. Jo? Ty už by ty kluci měli být tak technicky vyspělí, že... ale nejsou. Nejsou. Ty trenéři nejsou všichni, jako jaký by měli být. Nelíbí se mi to. Já bych tam trochu do toho strčil, ale tak. A to mluvíte globálně jako o všech aktuálních skokách? O všech, o celém, jako tom celém skoku, jako globálně. Jestli to je Němec, nebo Rakušák, nebo Polák, rakouskej, jo, a takhle, tak to je, prostě to jsou takové zajímavé věci, které mě tam trochu jako vadějí. No, ale tak, taky nejsem s ním pořád, jo, to je těžké. To by člověk musel ten celý jako tréninkový proces aspoň měsíční projít, aby věděl, o co vůbec jde. Ještě by mě zajímalo srovnání toho sportu jako takového v té době, kdy jste vyzávodil aktivně, potom, když jste byl trenér a teď, dá se to vůbec srovnat, protože teď, že jo, se měří kombinézy, na každém milimetru těch lyží záleží a tak. To u vás teď jde asi spíš jako, nebo hodně se teďka dbá na materiál a to u vás ještě asi úplně nebylo. Já jsem skákal v sokolských šponovkách, jo, ve svetru, s čepičce nazdar. On tam nemůžu ukázat fotku. Mám ještě tam, jsem byl malý kluk. Já mi ukážu. Je tam záru. No a určitě to bylo těžší i po té organizační stránce, že vy jako trenér té reprezentace tehdy jste asi nedělal jenom tréninky, ale musel jste plánovat nějaké cesty, tehdy třeba za tehdejšího režimu to nebylo úplně snadné se dostat ven. Záleželo na výsledcích, jaký byly výkony. Když byly dobrý výkony, tak jsme se dostali ven. Když nebyly, tak co tam máme dělat? O studu republice ne. Prostě tam jsme věděli, že můžeme uspět na mistrovství světa, tak nás tam poslali 4. A když ne, tak nás neposlali. No, to bylo prostě, to byly také odborníci, kteří tomu rozuměli, že jo, saudruzi. No, takže ty o tom rozhodovali. To nebylo tak jednoduché. Každopádně v dnešní době to je takový jako luxus pro ty trenéry nebo pro ty závodníky, než co jste měli vy, protože vy jste si třeba... Dneska to má jasný. Mají to daný, jdou, mají tolik refleků, tam jedou, nazdar. Buď to podělají, nebo to nepodělají, nebo jsou dobrý. No teďko se trochu zmlatožili. Říkám si, ty dva kluci, teda ten Polášek a tady Koudelská, teďko trochu se jako zvedli, tak jsem zvědavý. Měli by kluci trochu zabrat do prčic. Ten Polášek se mi líbí, to je jako i dobrý, mohl by být. Asi by potřeboval taky trochu von Hinten. No ale do toho já nevidím. Já bych mu asi malinko přidal, no ale to nevadí.
Oni si ho ukočili, jo. No hoši, takhle to je. Takový je život. Co říkáte třeba na změnu pravidel? Ten skok se neustále vyvíjí, že jo? Teď se tam měří jako vítr, jsou tam různý odpočty a tak dál. Jako, To víte, to dřív nebylo. Foukal, buď proti nebo ne. Prostě máš smůlu nebo máš kliku. Dneska to je trochu jako, chtějí to objektivizovat. Ale jestli se jim to daří, já to nemůžu tak nějak posoudit zrovna. Ale moc se mi to taky nezdá, jo. Tam můžou být taky pěkný fígly, jo. Tam jsou, helejte se, tam jsou tyhle ty fismaní, že jo, a ty fanděj, že jo, tady je ten. Může si stát teda, co jsme. Ale jako, je fakt, že ten vítr hodně tomu pomůže, nebo uškodí, jo, to je pravda. To musím říct, to jako je objektivní. Jo, ale jako tak, jak to v té televizi vidím, tak... Nevím, no. Mám k tomu takový nějaký takový divný pocit. Ale nechci kritizovat. No, v té vaší éře to muselo být i nebezpečný, co se týče toho větru. Nebo tam už dbali na to, že hele, fouká hodně, tak ty závodníky nepustí. No, to jsme jako trenéři, všechno to byla... Vždycky se to pak buď ukončilo, když se řeknu, nejde to, nebo to jde, že jo. Ale většinou to bylo, když někdo v Prahu upad pořádně, tak se to zlikvidovalo, jak se to snažilo všechno projít. No. Ale snažili jsme se pak už v konci opravdu, aby jsme ty kluky jako uchránili. To víte, to je poklad, že 10 let trénuje a pak rozbijou nějakou blbosti takovouhle. Helejte se, já vám dám ještě kořáku, jestli chcete. Prosím vás, nalejte jim ještě. Jo, on je pořád řidič. No to nevadí, tak ať si najednou bude korážnější. Ještě. Tak si nalejte, chlapi, no. Ještě na závěr mám nalejte. Vy jste mě řekli, že jsem nějaký chcípák. Měl veselý odchod. A jděte veselější odchod. Je to smutný s takovým starým dětkem se bavit. Je to strašně zajímavý naopak. Ten svaz lyžování, koukejte, já jsem tam 3/4 života prožil. Ústřední trenér 11 roků. Trenér manšaftu kolik roků. No, pak jsem tam měl výstředního Melodíka, že jo. Zelenku, že jo, Metodik, že jo, ústřední, jo. To jsme byli spolu. Jsme spolu dávali dohromady, ale bylo to pěkný tenkrát, no. Tak nějak ten svaz se furt jako drží, zaplať pánbu, hoši. Akorát říkám vám, jsem nešťastný z těch mozků, z těch toho. To je tragédie. Tak tentokrát to tragédie. Dáme na ty můstky, ne, aby se co nejdřív podařilo, aby ten Ahoj. Sport tady přežil. Zdraví a na můstky. Když má takový zdravý kořeny. No, tak ale opravdu, to vám řeknu, ten Harachov, to mě zničilo úplně. Co jsem si já pro to nebojil. Kolik nervů jsem tam pustil, než se to postavilo všechno, kurva. A vy jste stavěl i ty v Lomnici, že jo, ty můstky přímo? Ano, jsem nejma rukama. To už vám taky bylo požehnaně, ale když se tam stavil, že jo? To vám bylo kolem 70 třeba? Přes 70. Já jsem končil Milomír do 80, když jsem tam končil. Jsem s dětskama ještě dělal. Vždycky jsem mluvil s Portikem zrovna před chvíli. Kulejška přál, tak jsem mu musel zavolat. No, neměl jsem číslo, někdy mě uteklo. No to víte, no, tak prožil jsem nějakou generaci, no, poválečnou generaci celou jsem prožil. Když za války jsem se šel podívat s tatínkem, který měl propusku, jsme měli zahrádku už v Rajchu. Na Mrkle jsme chodili do Rajchu. V těch Braný nebo v tom Studenci? Ne, ve Studenci. A tak jsem, jak Brna byla zabraná, tak jsem byl třeba se podívat na mistrovství republiky
Großdeutsches Reich. Bradl ještě skákal tenkrát, to jsem tam byl jako blbec s tatínkem, na kole jsme jeli. Vidíš Čichlávek, to byl zážitek. Pro mě strašně, strašně. Na to nemůžu zapomenout. To bylo něco, to byly skokaně nějaký. To vám řeknu. To jsem viděl něco. Iguro Japonec. To byly prdy. Jsem měl poprvé skočit přes 80, tak jsem měl oči takhle venku. Tenkrát byla i konstituce jiná těch závodníků, že jo? Teď jsou většinou malí, úplňoučký a tenkrát... No jo, tak tenkrát se to nerozlišovalo. Tenkrát dělal všechno, jsem měl kombinací skok, všechno sjezd. Slalom jsem jezdil, ani sraní. Tak to šlo, jak to šlo. To pan Lanský vzpomínal, že kombinace byla běh, skok, a sjezdový lyžování. To byla kombinace. No budej. To specializace pak... Jezdili furt, soskou jsme... Já jsem soskou rost. To jsme já jsem vlastně vyrost v Sokole, že jo? Od malička. Já jsem od roku 36. 34. Člen Sokola Studenec. Chodil jsem do mladších žáků, do starších. Ze starších do mladších, do jsem s mladšími do starších. Ze starších do mužů, furt to jsem furt. V Sokole jsem vyrost. Od malička. No, tak to bylo dobrý základ. To mě táta jako měl. Já jsem teda chodil pravidelně. Mě to strašně bavilo. Teď bych řekl, že ten Sokol se zase rozmáhá. Že spousta těch malých dětí, že neví, můžu který vám říct, je bavil. Jo. Můžu vám říct, že když jako malý kluk jsem přišel do první třídy, pan ředitel Hák, předseda Sokola, nebo náčelník, že jo, nás vzal do tělocvičny a chodili jsme a zpívali jsme, jo, okolo a cvičili. Já jsem se s tomu zbavil. Já tam chodil tak rád. Ten mě k tomu vlastně dovedl. To byl pan učitel. Tak jeho podsrali týma Němci, ho tam zničili. To byly časy. To už nikdy nebude.